Takže dobrý den, já vás vítám u mého dnešního videa a dnes to bude, co mám prostě v mojí mobilu. Jak vidíte, mám Samsung Galaxy S5. Když půjdu sem do nastavení, kde tady mám Wi-Fi, podpora stahování Bluetooth, použití zvuky, zobrazení, oznámecí panel, zamknout obrazovku, pozadí a tady je taková aplikace snímač prstů. Zámek displeje mám přejetí prostě. Znak si tam nedávám, žádný pin, ani heslo, ani otisk prstu, abych to nezapomněl. A můžu vám teda ukázat. Zde je taková dobrá aplikace a jmenuje se, počkejte, já vám to najdu. Momentík. A jmenuje se Shell. Zde můžeme vidět, že nám to prostě měří, kolik jsme dneska udělali kroků. Dneska jsem jich teda moc neudělal, 5,24 km, ale je to prostě super. Zde máme srdeční tep, nám to změřit a prostě tady nám to změří ten srdeční tep. Jo. Tady máme nějaký sport, prostě všechno, prostě co tam má být, jo. No. A teď se podíváme, co máme tady. Takže mám tady aplikace, které jsem si stáhl, a to je to Messenger, Retriku, pak Instagram, pak nějakou hru, tady vidíme Blitz Brigade, pak SoundCloud a takové věci. A zde se jmenuje aplikace Smart Manager. Když na to kliknu, zde vidíme, kolik procent mám baterky, kolik místa mám využitých, kolikrát mám použitých a tak. Když dám smazat vše, tak mi to vyčistí paměť. Tak. No. A když dám zamknout